Bylo nebylo. V předaleké magické dimenzi žila obyčejná pozemská dívka, která řízením osudu zjistila, že je víla a princezna. Její život se navždy změnil v pohádku. Příběh o odvaze, přátelství a dobrodružství. Byla to kouzelná pohádka, avšak chyběl jí šťastný konec. Ale jen proto, že ho ta víla zatím nestačila sama napsat. Až doteď. SVI uvádí. Wings Club. Výprava do ztraceného království. Musí být Hagenova pagoda. Pojďme, pospěšte! Zdvořilost? To nás nikdo nepřivítá? Je někdo doma? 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 No, nikdo jiný by tu nebyl. Lila! Energy. Finally, I'll be
muset trochu zahřát. Jo, jdi na to, budeme tě krýt. Jak by řekla Stella, přepudrujeme jim nosy. Sonický štít! Muso, pozor! Ach ne, Lajlo! Lajlo! Máme problém, Floro, z tohohle rande jen tak neutečeme. Tohle by je mělo zpomalit. Síla přírody! Nehýbej se. Jsi zraněna? Ne, Bloom. Nic mi není. Jsem v pořádku. Řízení robotů je za tou zdí. Pospěšte si, už mi docházejí síly. Wings, připravte se! Ohnivá bouře! Dračí dech! Si poslala do šrotu armádu hloupých robotů. Odvedla si přímo prvotřídní práci. Byla to týmová práce. Mýlíš se. Bylo to víc než týmová práce. Byla to práce Winx klubu. Neradujte se. Detekuji přítomnost dalšího protivníka. Blíží se k nám. Hagenkovo tepec. Mějte se na pozoru. Mistře smrtonosné ocele! Stelo, můžeš nám trochu posvítit? Že váháš, svícení je přece moje specialita. Co je? Co se děje? Vy jste Hagen, zbrojíř společenstva světla? Teď dávám přednost stínům. Ještě jeden krok a už nikdy žádný další neuděláš. Konečně jsem je našla. Dobré nebe, jenom doufám, že nejdu pozdě. Pronikli jste do mé pevnosti a zničili mé stráže. Se mnou však tak lehké pořízení nebude. Hagene, doufám, že jsi nezapomněl na slušné vychování. Ředitelka Faragonda. Hvězdy, stůjte při mně. Faragonda, jsi to opravdu ty? Hagene, jsou to už léta. Spíš století. Společenstvo světla se rozpadlo už dávno. Vypadáš... starší, stejně jako ty. No, naštěstí s věkem přichází i moudrost. A teď skloň svůj meč a pozdrav Bloom. Poslední princeznu z Parksu. To je dcera Oritela a Marion? Ona žije? Já myslel, že je... Ne, můj příteli. Bloom byla zachráněna. Vyrostla na zemi s adoptivními rodiči. A sem přišla, aby našla ty pravé. Tvá pevnost však není místem, kde by měla začít hledat. Možná přišel čas, Hagene, přijmout mé pozvání, které si celá léta tak striktně odmítal. Tak dobrá, je-li to tvé přání, pak ti s radostí vyhovím. Výborně, takže pokračovat budeme na Alfé. Konečně si vylezl z toho svého brlohu, ty starý medvěde. Víli. To je tu všechno pořád tak skvěle nazdobené, nebo dneska slavíte něco výjimečného? Dnes je den obdarování, Hagene. Některé studentky dnes končí studium a Alfeu opustí. Došli nakonec kouzelné cesty. Ale pro Bloom cesta nekončí. Proto s vámi potřebuji mluvit, mistře Hagene. Vím, že mí rodiče, skuteční rodiče, jsou ztraceni kdesi v magické dimenzi. A vy jste jediný, kdo mi může pomoci je najít. Nedělej si velké naděje, holčičko. Nerad bych tě zklamal. Ten meč, Hagene. Bloom zná velmi dobře jeho příběh. Meč krále Oritela. Mého otce.
Ten meč, no ovšem. Ten meč je kouzelný a může se ho dotknout jen pravý král s dobrými úmysly. Je věčný a nezničitelný. Je to nejlepší dílo mistra zbrojíře. Alespoň to tvrdí učebnice magie. Prosím, jako jeho tvůrce můžete vycítit, kde se zrovna nachází. A když najdu meč, najdu svého otce. Milá Bloom, za svého života jsem ukoval tisíce mečů. Ale pro tvého otce jsem vyrobil ten nejmocnější meč ze všech. Byl to symbol dost silný na to, aby dokázal získat nejen jemu, ale i celému společenstvu světla vítězství. Byli jsme nejmocnějšími bojovými mágy všech dob. A společně jsme bojovali proti černokněžkám. V ten osudný den jsem stál po boku tvých rodičů. Byl to poslední boj těch hrozných černokněžek proti králi Oritelovi a královně Marion. To jsem je viděl naposled. Spolu s černokněžkami zmizeli ve víru temné energie. Nemohl jsem tomu nijak zabránit. Ani nejmocnější meč ve vesmíru je nedokázal zachránit. A od té doby tvé rodiče stále hledám, holčičko. Neuplyne jeden jediný den, kdybych se nesnažil vycítit mocnou sílu králova meče, abych ho našel, má milá Bloom, a spolu s ním i tvého otce a matku. Ale magická dimenze je obrovská. Někde tam přece musí být. Bloom, já vím, že v srdci stále doufáš, ale musíš si přiznat pravdu. Je mi líto, Bloom. Ne, ne! Bloom, počkej, co se ti stalo? Ne, Stelo, můžete ji utěšit později, ale nyní ji nechte o samotě. A teď se připravte, ceremoniál brzy začne. Po třech letech tvrdé práce a troše nečekaného dobrodružství jste úspěšně ukončili studium na Alfé. Škole pro víly. Nyní oslavíte v přítomnosti svých nejbližších přátel den obdarování. Nastal čas, kdy se z vás, našich studentek, stávají víly ochránkyně. Bude vám umožněno dosáhnout harmonie. Předstupte, absolventky. Kiko, teď nemám náladu. Kocourku, promiň, ale teď nemám chuť si hrát. Ale nesmutní, není to tvoje vina. Mám pocit, jako by se ze světa vytratila všechna radost. Ty jsi tak sladký. Jak se jmenuješ? Máš jméno? Ron. Ron! Ano, myslím, že to je hezké jméno. Tyto malé krabičky zde na stole v sobě ukrývají sílu harmonie. Je to náš poslední dar pro každou z víl. Nyní krabičky otevřete a připravte se splynout s magickou dimenzí. Co se to? Rostliny. Stromy. Slyším je šeptat ve větru. Rozumím každému jejich slovu, každému pocitu.
V tom je rozdíl mezi vílou, která přírodu ochraňuje, a tou, která jen její síly využívá. Cítím spojení se všemi formami, techniky ve vesmíru. Slyším veškerou hudbu světa. I tajné písně, jež zní v lidských srdcích. A umím je zpívat. Světlo. Vychází ze mě za slunce, měsíce a všech hvězd. Osvětlím i to nejtemnější místo. Slyším šumění vody ve všech koutech světa. Každou kapku, každý pramínek i mohutné vlny nekonečných oceánů. Škola vám skončila, děvčata. Vaše cesta za poznáním je u konce. Ode dneška mají vaše světy nové víly ochránkyně. Vás. Hurá! Vinx, mám vás ráda. Neplakej, prosím. Přestože i se slzami v očích jsi nádherná, mám ale raději Bloom, která se usmívá. Skye, jsi to ty, můj princi. Přišel jsi mě zachránit z věže osamění? Za chvíli začne absolventský ples, holky. Nemám Připravte se. Moc dlouhé. Chci, aby si Brandon všiml mých nových bot. Budeš-li mít na sobě tyhle šaty, pak se pravděpodobnost, že se Brandon bude koukat na tvé nohy, rovná nule. Slečny, obvykle podobné věci nepovoluji. Ale když je dneska ten váš velký den... Čuky čuk. Jsou dnes naše víly doma. Brandne, pojď ke mně. Ze všech víl ochránkyně jsi nejkouzelnější a nejkrásnější. Přesvědčil jsi mě. Díky. Chtěl jsem ti přinést nějaké květiny, ale jaké se hodí k víle, která je sama vytváří? Je to tak? Jsi teď propojená se všemi počítači a přístroji ve vesmíru? Jo, to si píš. Jsem jako optický kabel. Nehraj to na mě. Moc dobře vím, jak jsi po mně při ceremoniálu pokukoval. Přišel jsem tě tam podpořit, Můzo. Vůbec nechápu, co je na tom k smíchu. Rivene, drahý, nebuď takový. Nepoznáš ironii? Moc jim to přeju. Na škole mi s nimi bylo tak prostě báječně. Škoda, že to dneškem končí. Končí jenom škola, ale život jde dál. Ale to ty přece víš. Jen se bojí, že po tobě budou chtít něco, co nedokážeš. Jen ty mi skutečně rozumíš, viď, Skye? Ano, rozumím. Jak je to možné? Dobře vím, jaké to je, když po tobě ostatní chtějí něco nemožného. Ale ty to zvládneš na jedničku. Honem se běž převléknout. Chci, abys byla na večírku oslňující. Mistře Hagene, jste mistr Hagen, že? Jmenuji se Riven, jsem jeden ze specialistů. Jsem ze školy Rudá Fontána. Specialisté, Vinx? Koukám, že tady má divné jméno úplně každý. Chci se vás na něco zeptat. Jen doufám, že dnes není den otázek, na něž neznám odpovědi. Každý z nás zná legendu o Hagenovi, mistru smrtonosné ocele. Ale legenda se nezmiňuje o tom, proč hrdina odešel do stínu. Rád bych věděl, proč jste se odvrátil od světla. Temnota je v každém z nás, hochu. Jsme jako šachovnice, kde bílá pole nemohou existovat bez černých a obráceně. Každý z nás musí svést boj se světlem i stínem, aby nalezl rovnováhu. A stín poznáš někdy jen tak, že do něj vstoupíš. Chápu, ale... Rivene, tak tady jsi. Pojď se bavit s ostatními, ty můj brůčoune. Hele, podívejte se, holky, to je Bloom a Skye. Přistihli jsme vás přičinu. Halo, hrdličky. Oni došli nakonec, ale já ne. Žertuješ? Vždyť jsi Bloom. Každý ví, že jsi nejmocnější víle Alfej. Střežit svůj svět a jeho národy, to je poslání víly ochránkyně. Ale já jsem princezna bez království. Nemám koho chránit, protože můj svět, Sparks, byl zničen. Kdybych jenom dokázala najít rodiče, dokončila bych tak úkol, který mi byl dán. Dosáhla by harmonie a stala se vílou ochránkyní. Měla jsem šanci a naději, ale teď mi nic nezbylo. Bloom, kterou znám já, by se nikdy tak lehce nevzdala. Pomoc! Z mé milované víly se stala čarodějka! Zapomeň na mrzouta Hagena a jdi dál. A jako vždycky, věř sama sobě. A naslouchej svému srdci. Pak nikdy nemůžeš prohrát.
Pro mě budeš vždy jednička. Věřím v tebe. Ale musím se ti svěřit ještě s něčím, Bloom. Neměl bych ti to říkat, ale měla bys to vědět. Ach ne! Princi, věděla jsem, že vás najdu tady. Musíte se mnou, výsosti. Dobře, dejte mi ještě 5 minut. 30 vteřin. Skye, co se děje? Co to má znamenat? Kdo je ta dívka? Bloom, já ti to všechno vysvětlím, hned jak to půjde, slibuji. Nic se neděje. Nic se neděje, věř mi, ale teď musím jít. Skye. Na nic se mě neptej, prosím. Brzy se vrátím a už tě nikdy neopustím, lásko. Ale teď mě opouštíš. Je čas, výsosti. Miluji tě, Bloom. Nikdy na to nezapomeň. Jaký byl večírek? To mluvíš o té děsné nudě na školním dvoře? Bloom, žádný večírek nemá cenu, když na něm chybíš ty. Holky, je vám jasné, že tohle je naše poslední společná noc na Alfé? Jasně, takže žádné spaní a budeme se bavit. Souhlasím. A jako první si dáme starou, dobrou polštářovou válku. A nepřivlékneme se nejdřív do nočních košilek? Co je? Proč se na mě tak díváte? Viděli jste, jak tancoval Riven? Nejdřív takhle a potom takhle a potom takhle. Končíme, holky. Je čas jít balit. Vracíš se na Linfeu? Ano. Pořád nemůžu uvěřit, že se tam vracím jako nová víla přírody. Žádné strachy, budeš si žít jako dřív. Přibude ti jen pár povinností, například chránit planetu, štěstí a taky zdraví tamní populace. Celkem nic důležitého. Jak vždycky říkám, velká moc přináší i břímě velké popularity. A ty, Bloom, vracíš se na zem k rodičům v Gardénii? Ano, Mike s Vanessou na mě už čekají. Nějakou dobu jim budu pomáhat v květinářství. A pak, kdo ví? Závidím ti, budeš u lidí, kteří tě milují. Na každou z nás čekají nová dobrodružství. Ale to neznamená, že se mezi námi něco změní, Bloom. Ať se stane cokoliv, vždycky budeme nejlepší kamarádky. Na věky věků. Až do nekonečna. Ať žije Rybík klub! S Bohem, Alfeo. I could
Vidíš, Ivaneso? Je jako ptáček v kleci. Od té doby, co zjistila, že je víla, je náš svět pro ně malý. Chtěl bych, aby byla Bloom šťastná. Dokud nebude šťastná, nebudeme šťastní ani my. Musíme něco vymyslet. Sladké sny, Bloom. Zítra bude určitě lépe. To ti slibuju. Nenechávej mě tu samotnou! Neopouštěj mě! Bloom! Moji rodiče! Alespoň tebe zachráním. Nikdy nezískáte moc dračího ohně. Neměj strach, neopustím tě, Bloom. Daphne! Neboť láska nezná vzdálenost, ani hranice. Poslouchej mě, sestřičko, musíš pokračovat v pátrání. V srdci stále věříš, že naši rodiče žijí a že jsi jim blíž než kdy předtím. Musím s tebou mluvit, Bloom. Přijď ke světlo skále. Přijď za mnou. Daphne? Daphne, jsi tady? Bloom, sestřičko moje. Jak ráda tě zase vidím. I já tebe. Naši rodiče... Říkala jsi, že možná... Nic není ztraceno, ale jsi připravena je najít, i kdyby to znamenalo vystavit se velkému nebezpečí? Sama ses obětovala, abys mě zachránila. S tvou pomocí jsem připravena na cokoliv. Dobře. Otec nechal sepsat tajnou knihu osudu. Na jejich stránkách je příběh naší rodiny. Minulost, současnost i budoucnost. Takže jestli rodiče žijí... Tak to v té knize stojí. A proč mi o té knize říkáš až teď? Byla jsem přesvědčena, že ji zničili černokněžky, když zaútočili na Sparks. Náš otec však ukryl všechny cenné knihy o historii Sparksu v tajné knihovně nahoře Roka a tím je uchránil před zkázou. Vážně? Ano, po dlouhé době začal led, který pokrývá Sparks stát. A ukázalo se, že knihovna byla hněvu černokněžek ušetřena. Pak se vrátím na náš svět a tu knihu najdu. Za každou cenu. Bloom, počkej. Ještě něco. Moje maska. Tu máš. Je tvoje. Když si ji nasadíš, uvidíš svět mýma očima. Uvidíš Sparks tak, jak si ho já pamatuji a lehce najdeš cestu. Maska tě zavede rovnou k hoře Roka, kde stojí tajná knihovna. Počkej, Daphne. Mé síly začínají slábnout. Musím se vrátit do hlubin jezera a odpočívat. Neodcházej, nenechávej mě tu. Bloom, nedávám tě s Bohem. Nezapomeň, nejsi na světě sama. Já tě nikdy neopustím. Snad se jednou naše rodina šťastně shledá. Daphne! Díky, Daphne. S tvou pomocí to dokážu. Mami, tati, stalo se něco neuvěřitelného! A něco neuvěřitelného se ještě stane. Překvapení, všechno nejlepší! Neříkej, že jsi zapomněla. Máš dneska narozeniny. Mami, to je
je to nejhezčí překvapení, jaké jsem kdy zažila. No, děkuju. Když se někde něco oslavuje, tak mi to nikdo nemusí říkat dvakrát. Tvoje máma měla skvělý nápad. A o zbytek jsme se postarali my. Nebylo pro nás lehké se shodnout na dárku, znáš nás. Moc děkuju. Ale vy jste ten nejhezčí dárek, jaký bych si mohla k narozeninám přát. Ano, jsi si tím stopro jistá? Tak jo, Skye, můžeš jít domů. Skye? Jsem tam, jak jsem slíbil. Kde se stoulal? Volala jsem tě snad milionkrát. Od našeho rozloučení jsi byl pořád nedostupný. Od toho okamžiku jsem ušel dlouhou cestu, ale neuběhl jediný den, kdybych na tebe nemyslel. A... Necháme vás tady raději o samotě. Ale nejdřív nám pověz tu úžasnou novinu. Ve snu mě navštívila Daphne. Ukáže nám cestu. Pátrání po mých rodičích neskončilo. Takže, kdo půjde se mnou? Co je to za otázku? No přece všichni! Věř sama sobě a naslouchej svému srdci. Tak jsi mi to říkal, ne? Já věřím. To je alergie. Ten meč se probouzí, vycítil sílu Sparksu. Žede vnitřním žárem a okrutně nás pálí. Meč cítí sílu Sparksu. Něco nebo někdo ho probouzí, ale kdo? Zničili jsme celou planetu, její obyvatele i jejich krále. Nikdo nemůže znovu probudit moc Sparksu. Musíme ten prokletý meč zničit. Jedině když roztříštíme jeho čepel na milion kusů, zmizí z magické dimenze tajemná síla Sparksu. Ale jak? Nás samotné téměř zahubil a usmrtil všechny bojovníky, které jsme k němu nalákali. Mé paní, hemizí čarodějka Mandragora se hlásí do služby. Naplňte mne, vaši otrokyni, temnou energií a já opustím mrazivé vězení obsidiánového krystalu a vypátrám zdroj vašeho utrpení. Staníš se, věčná temnoto! Divoké blesky, stůjte při ní! Díky, zimo zlá! Ano, vaše moc a síla mnou protéká. Najdu poslední plamének naděje Sparksu a zadupu ho do země vlastníma nohama! Dámy a pánové, hovoří k vám kapitán. Právě prolétáme magnetosférou planety Sparks. Před přistáním očekávejte mírné turbulence. Prý mírné turbulence. Mám žaludek vzhůru nohama. Jo, to mi povídej. Bloom, poslouchej. U vás doma ses mě na něco ptala. Vím, že jsi mě nemohla dlouhé měsíce sehnat a říkala jsi, kde asi jsem a... Čekala jsem 4 měsíce. Klidně ještě pár hodin počkám. Máme před sebou úkol a musíme se soustředit. Ty nechceš vědět, kde jsem celou... Počkám si. Věřím ti. Musíme najít cíl. V téhle mrazivé poušti bude těžké se zorientovat. Nemůžu uvěřit, že tohle kdysi byla nejkrásnější planeta magické dimenze. Jo, než ji zničilo běsnění černokněžek. Po její bývalé kráse nezůstalo ani památky. Ani po jejich obyvatelích. Není tu žádný život. Maska Daphne nám ukáže cestu. Daphne měla pravdu. Vidím Spark s jejíma očima. Oh, býval překrásný. Pojďte za mnou! Víš určitě, kam jít? Věřte tomu, nebo ne, ta maska mě vede. Maska nymfy Daphne! Ano, má sestra mi ji dala ve snu, aby nám pomohla při pátrání. Měli bychom letět na tryskoletech. Ze vzduchu budeme mít lepší rozhled. Co pak, Skye, snažíš se mě předhonit? Dobře víš, že je to předem prohraný závod. Vždyť letíš tak pomalu, že můza za tebou usnula. Vážně?
tak nás tle u knihovny za pár hodin. Přestaňte se chovat jako malí. Za druhé, Bloom, je tohle ta hora roka? Ano, to je ona. Ale má trochu jiný tvar. Lidi, vidíte to, co já? Bloom, tvůj otec, král Orytel, postavil tajnou knihovnu na zádech obrovského dravého ptáka zvaného rok. Je to mýtický tvor. Dodneška nikdo nevěděl určitě, zda existuje. Zdá se, že hora mu slouží jako hnízdo. Maska ukazovala, že právě tam musíme jít. Rozdělíme se. Holky půjdou hledat knihu osudu a my se postaráme o rok. No jasně, je to jedna z věcí, na kterou se my specialisté specializujeme. Dávejte pozor, kluci! Držte jim palce! Jen klid! Liána, po které šplhají, je jako ocelové lano. Pohni kostrou, Sky. Nechci tu stvrdnout celý den. Nešlo by to hlasitěji. Přece jen se snažíme nevzbudit obřího dravce. Hlavně klídek, ten se nevzbudí. Nezdá se vám, že Riven je dneska navručenější než obvykle? Vsaďte se, že si nás ani nevšimne. Jsme pro něj moc malí a nezajímaví. Laila má pravdu. Teď je hlavní, aby nevzlétl. Je to jedna z věcí, na kterou se my specialisté specializujeme, co? Jo, specializujeme se na průšvy. Ne, Brent, ne, vrať se mi, lásko moje. Honem, musíme se proměnit a tu příšeru chytit. Tak rok je na nás moc rychlý. Jestli chceme kluky zachránit, máme jedinou možnost. A jakou, Bloom? Raketa. Máme přece loď specialistů. Pomoc! Padám! Drž se, Timmy! Chyť mě za ruku! Nedosáhnu na ní! Musíš se zhoupnout! Liana se trhá! To bylo ovlásek. Hele, co to je? Ta Liana mě poslechla a zachránila ho. Teď jen musíme zjistit, na co jsou všechny ty čudlíky. Čudlíky, knoflíky, budíky. Aaaa, to je pro kluky. Dejte mi kouzla, křídla a já vám ukážu. Pochybuji, že by nám naše křídla stačila. Musíme ptáka roka uklidnit. A nebude to lehké, je rozzuřený. Ne, není rozzuřený. Jenom se bojí. To přerostlé kuře potřebuje ukolébavku. Muzo, dokázala bys ho svými kouzly uklidnit? Zkusím to. Nejde to, je moc daleko. Musíme letět blíž. To se dá zařídit. Dračí den! Tak dělej. Tamhle letí naše zachránkyně. Co? Blížíme se. Za chvíli budeme dost blízko. Ještě malý kousek. Jo, druhý pokus. Musím se soustředit. Techno, techno! Floro, Bloom! Moje hlava. A ne! Techno! Pozor, hora! Vidím ji. Udělej něco, zvedni to! Dělej! Jo! Jo! Vybrali to! Slyšíš, Rybene? Jsou v bezpečí. Můžeš přestat blednout strachy. Kdo tu bledne strachy? Je mi zle z toho letu. Zkus to znovu. A tentokrát pozor.
Pozor na křídlo. Ztratili jsme je. Vletěli do braku a nejsou vidět. Stelo, poradíš si s tím? Je čas pustit sem trošku sluníčka a nachytat bronz. Sluneční zář! Připravena na tanec v oblacích, Techno? Dobrá, Muzo. Jsi na tahu. Tentokrát to vyjde. Volám sílu harmonie! Dokázali jste to. Mé paní se nikdy nemýlí, ale přesto jsem zde nalezla jen ledovou poušť. Ha, ale počkat moment. Cítím silný zdroj energie. Tajná knihovna královské rodiny Sparksu. Neuvěřitelné. A je perfektně zachovala. Nemělo tu být všechno přeházené a poničené od toho, jak sebou rok přiletu házel? Knihovna je chráněna velmi silným kouzlem. Páni, něco podobného bych potřeboval do pokoje. Ne, tobě by to nepomohlo. To znamená, že všechny knihy jsou na svém místě. Takže teď stačí najít knihu osudu. Stát! Takhle rozcuchané vás rozhodně nikam nepustím. Do toho, Blue. Tak čti. Ano, ano, teď vás mám. Cítím dračí dech a celou tlupu víl ochranky. Jak mocné mohou ty křehotinky víly být, že dělají mým velitelkám takovou velkou starost. Ale na tom stejně nesejde. Mám teď jediný cíl. Děje. Co tam stojí? Počkej, doufám, že se tam nepíše, že rodiče... Nevím, co se tam píše. Neumím to přečíst. To ani nemusíš. Pozor! Něco se děje. Neměj strach, Bloom. Jsem Lord Bartleby. Byl jsem písařem tvého otce a strážcem knihy osudu. Čekal jsem na tebe mnoho let, princezno. Čekal jste na mě? No ovšem, a jsem rád, že jsi živá a zdravá. Když černokněžky zaútočili na Sparks, tvůj otec dal v sázku život, aby tuhle knihu pro tebe uchránil. Vy znáte mé rodiče? Povězte mi o nich. Jací jsou? Vše je v knize. Tady to je. Tohle je kapitola o Oritelovi a Marion. Tvoji rodiče byli posledními vládci Sparksu. Je, to je fotka z jejich svatby. Vidíte, jaké má na sobě královna šaty? Jsou senza, taky takové chci. V jejich očích je síla a odhodlání. Tak dál. To musí být Daphne. Byli jste k sežrání. Dvě sladké sestřičky. Hele, Barty, nemáš tam víc fotek, na kterých je Bloom jako mimino? Co prosím? Toch nedělej fóry, určitě v té bykli ještě něco najdeš. Promiňte, ale je tu jen to, co vidíte. A kromě toho si musíme pospíšit, můj čas se krátí. Je, to je teda křupan. Nuže, otočme list. Páni, to je společenstvo světla těsně před bitvou s černokněžkami. Vidíte naši ředitelku Faragondu? Jak byla tehdy mladá. Ještě stránku Bartleby, chci vidět, co se stalo. To je divné, text se vzpírá. Král Oritel a královna Marion zmizeli v obsidiánovém krystalu a ani kniha osudu neví, co se tam s nimi stalo. Znamená to snad, že jsou mrtví? Ne, princezno, jen ztracení. Obávám se, že víc toho nevím. To snad ne. Kniha osudu nám nepomohla. Tak moment. Lorde Bartleby, kniha přece zná osudy všech členů královské rodiny Sparksu, že ano?
Jistě, že ano. Tak tam musí být i kapitola o Bloom. No jasně. Proč nás to nenapadlo dříve? Aha. Je-li Bloom jiným osudem pátrat po ztracených rodičích? Pak nám může kniha říct, kam se Bloom vydá. Co je to za hlas? Kde jsi? Dobrá, princezno. Je-li to tvé přání, odkryje ti kapitolu o tvé budoucnosti. Ale takové poznání může být velmi nebezpečné. Jsem připravena, Bartleby, odkryte ji. Zajímavé. Celý tvůj osud je shrnut do jediného proroctví. A toto proroctví znali všichni obyvatelé Sparksu. Na křižovatce nekonečných cest démoni kamení střeží sluj, ve které je plno vězňů. Král bez koruny zachrání krále bez království a společenstvo šesti strážců světla zažehne zář v temnotách. A vše, co bylo ztraceno, se znovu navrátí. Tomu nerozumím, jak s tím souvisí mý rodiče. Asi si tu bychli urazila. Co je to s vámi? Blednete rychleji než tričko ze sekáče. Můj čas zde už téměř vypršel. Až k historii královské rodiny Sparksu přibudou další stránky, vrátím se, abych je předčítal. Doufám, že se při této příležitosti znovu shledáme, princezno. Bartleby, jak končí kapitola o mé budoucnosti? Nijak, princezno. Nijak? Co to znamená? Znamená to, že tvůj osud ještě nebyl sepsán. Princezno Bloom, to ty sama určíš konec svého příběhu. Nezapomeň na má slova. S Bohem. Počkejte, prosím. Rivene. Otoč ho, ať může dýchat. Koukni se, jestli není zraněný. Rivene. Rivene, promluv na mě. Klídek, Muzo, Riven je statný chlap, dostane se z toho dřív než... Jejda! Rivene, jsi v pořádku? Pro pánička, já ho vyléčila! Vítej zpátky, kámo. Ha? Ty jsi nám dal. Rivene. Pověz, příteli, kolik ti ukazuju prstů? No, dva! Ale rozhodně nejsme žádní přátelé! Skvěle. Jsou slabí a zmatení a to je ta nejvhodnější chvíle k útoku! Běž, Mandragoro, běž a nevracej se s prázdnýma rukama! Tak obsidiánový krystal říkáte? Ano, vy víte, co to je? Bohužel ano, má milá. Je to vstup do temného a tajného místa, do dimenze, ve které vládne strach, bolest a utrpení. Ten děsivý obrázek v knize osudu, to byl obsidián. Je to říše z nočních můr, ve které jsou uvězněná ta nejděsivější monstra. Ano, přesně tímhle se straší děti z Magixu, když zlobí a nechtějí poslouchat. Brána obsidiánu brání zlu, aby proniklo do našeho světa. V té dimenzi se zrodily tři černokněžky. A tam jsou mý rodiče? Doufejme, že ne. Kdokoliv vstoupí do obsidiánu, je navždy ztracen a poskvrněn jeho zlem. To já vládnu mocí černokněžek a nikdo se mi nemůže postavit! Co se tam venku děje? A radši se neptej. Útočí na nás. A my nejsme převlečené. Zrovna začal školní rok a Alfa je plná prvaček. Ty nám ale v boji nepomůžou. Specialisté, do útoku. A nezapomeňte, že když to kouzlo použijete, se tak... Zachovejte chladnou hlavu.
zahájím vibrační vývoj! A to byl jen začátek. Při všemocné síle temnoty ti přikazuji, ty obluro! Ne, ne, Mirto! Zadrž, moje milá! Není třeba uchylovat se k negativní magii čarodějek. Ukážu ti, že i učitel transformace má v rukávu schovaná esa. Mnozí se pokoušeli dobít Alfeu a ten, komu se to povede, určitě nebude přerostlý červ! Pozor, Paladie! Výborně, Heli. Držím ho! Na něj, kluci! Přišli jste právě včas. Musíme ty příšery zadržet, Paladie, aby mohly holky utéct do bezpečí. Hned dáme té potvoře přes její krov. Pomozte studentkám! Já zjistím, kdo je náš nezvaný host. Ne! Hagene, umím se o sebe postarat sama. Raději se postarej o tu čarodějku. Je to Mandragora. Zní ti to jméno povědomně? Mandragora? Tady? To není možné. To je Mandragora. Běž, teď není na vysvětlování čas. Za Magix. Proč vás zlou vždycky provází armáda nějakých nechutností? Přeste se před Mandragorou, strážkyní obsidiánového krystalu Rojnočních hůr! Moje magická bariéra nevydrží! Máte příšerné účesy, ale to je konec konců jedno, protože padnete společně s Alfeou! Co to? Okamžitě vykliďte bitevní pole, děvčata, nebo zůstanete po škole. Inspektorko Griseldo, nemůžeme zůstat po škole, už jsme odmaturovali. Ubohé křehotinky, nekonečná temnota! Já se nepodvolím. Jsem mnohem mocnější než vy. V mých žilách koluje zběsilost a zloba temných černokněžek. Kdo se toho považuje? Shledání starých přátel si představuji zcela jinak. Faragonda, proklínám tě! Teď poznáš sílu mého hmyzu. Armádo, do útoku! To voláš je? Toho budete litovat. Vinx, útok! Použijte svá kouzla proti ní! Síla mocné přírody! Náboj technomagie! Mohutné víry vod! Sluneční šár! Hudby sílu! Plamení draka! Uvězní! Taková moc! Paní ředitelko, je vaše. Nepouštějte jí, Bloom. Nemám ponětí, jak se z té černé díry dostala. Ale při moci světla a dobra ti přikazují vrátit se zpět do bezedné propasti. Bloom? Tak se přece jmenuje ta, kterou celou dobu hledá. Dokázali jsme to? Ale celá škola je v troskách. Paní ředitelko, ne! Je v pořádku. Co se jí stalo? Podařilo se mi zachránit nějaké hojivé masti. Jak je Faragondě? Není se čeho obávat. Omdlela vyčerpáním, protože vydala příliš mnoho energie. Ale mnoho našich studentek je ošklivě poraněno. Alfea zažívá smutný den. Pokazila jsem, co jsem mohla, Kiko. Snažím se najít rodiče a přitom probudím starobylé zlo, které mělo navždy spát. Ty tři černokněžky
stělesnění hrůzy, kdy už mě přestanou mučit. Je to v té knize? Slyším, Čančo. Jsi bílá ochránkyně hudby. Jsem na tebe tak pyšná. Na fotce digitálem budem vypadat líp. Přišli jste, abyste nám zvedli náladu? Ne, chceme znovu vybudovat Alfeu. A přinesli jsme něco k snědku. Ahojivé masky na všechna zranění. Protože život jde dál a my s vámi chceme prožít ještě spoustu krásných dní. Ah, Čančo. Bylo by hezké, kdybychom všechny problémy dokázali řešit takhle. Paní ředitelko Faragondo, proč jste nezůstala v posteli? Protože s tebou musím mluvit. Se mnou? Ano. Nechci, aby si smyslela, že jsem přestala věřit tvému snu. Jednou zjistíš, že nic není důležitější, než to, že v tebe někdo věří. Pro ty, kteří tě opravdu milují, nejsi přítěží. Důvěřuj jim. No, děkuji za radu. Není zač, holčičko. Takže síla Sparksu není obsažena v žádném předmětu. Je to živá bytost. Je to víla. Ano, je to víla jménem Bloom. Ah, Bloom! Bloom! Dcera krále Orotěla. Nympha Daphne ji zachránila dřív. Nesme ji stihli zabít. Unést princeznu Bloom z Alfeje je zhola nemožné. Má totiž mocné spojence a přátele Faragondu Hagena. Faragondu a Hagena ze společenstva světla? Ať se navždy smaží v pekle za to, že nás tady uvěznili. Ale ne na dlouho, sestry. Stačí počkat, až víly ochránkyně přijdou za námi do Obsidiánu a sklapne pas. Ten výrostek Riven je pro nás také velmi užitečný. Jed mého hmyzu fungoval naprosto dokonale. Nyní je jen pouhou loutkou, kterou ovládám. Ale nemůžeme dovolit dračímu ohni, aby sem vstoupila, sežehl nás. Co to proroctví, sestry? Nevzpomínáte si na ně? To proroctví se nikdy nenaplní. O to už se postaráme. Jestli chceme najít Bloominy rodiče, pak nemáme jinou možnost, než vstoupit do Obsidiánu. Ale to místo je tajné, ne? Na každého, kdo není bezmezně krutý, má hrozivý vliv. Obsidián odčerpává kouzelnou sílu světla. Pravděpodobnost, že něco najdem, je téměř nulová. Bloom je kamarádka. Je jasné, že jí musíme pomoct, ale... Žádné ale. Jediné, o co bychom se měli starat, je, jak najít obsidián. Holky, dokážeme jí, že ještě pořád víme, co je to být Twinks a že to nikdy nezapomeneme. Hele, odkdy jsi barvoslepá, Stelo? Jestli ti došel lak na nechty, měla si spůjčit můj. Víla, která udává styl jako já, si lak nepůjčuje. Co? Ale co vy o tom víte? Ale no tak, nebuďte smutní. Všechno bude dobré. Požádala jsem Vizgize, aby vás poslal do Gardény jak Majkovi a Vanese. Nazdar! Kam pak si myslíš, že jdeš? Holky, odcházím do Obsidiánu. Vím, že tam musím jít. Ale půjdu tam sama. Jo, jo. Nech nás hádat, Nechceš, aby některá z nás přišla kvůli tobě k úrazu, že ne?
ty tři černokněžky ještě stále žijí a jsou uvnitř obsidiánu. To my víme. A jestli tam kují nějaké temné pikle? Tak by od nás jako od víl ochránky bylo nezodpovědné, kdybychom jim v tom nechtěli zabránit. Společně jsme to začali, tak to společně i dokončíme. Jasně. Takže půjdeme s tebou, stejně si nechtěla jít sama. A teď si pospěšte, specialisté nás tam zavezou. Nazdar! Kam pak si myslíte, že jdete? Mohla bych se pokusit ty dívky zastavit, ale bylo by to zbytečné. Faragondo, můžeš na ně být patřičně hrdá. Také jsem, milý Hagene, ale mám o ně i strach, aby je jejich odvaha nezavedla do záhuby. Také jsme kdysi bývali mladí. Nezapomeň, že si jim vštípila lásku k dobru. Zvítězí, alespoň doufám. Naším úkolem je doletět k obsidiánu, najít černou bránu a klíč k ní. Kurs obsidián nastaven. Ten klíč k černé bráně může najít jedině tadyhle klíčenka, a to v klíčovém stromě ve vesnici Pixinek. Proč se na mě všechny tak díváte? Klíčový strom skrývá vstup do všech světů magické dimenze. Ale nejdříve se trochu proletíme, co tomu říkáte? Bloom, pořád jsme neměli čas si popovídat. Ještě jsem ti nevysvětlil... Počkej, máš snad něco s tou dívkou v uniformě, která si tě odvedla z večírku? Cože? Ne, vůbec ne. Jak tě to mohlo napadnout? Bez vás. To mi zatím stačí. Ale byla by to jen chvilka. No jo, holky. Zmenšit, vchod je moc malý. Žádný strach, Bloom. Zařídíme to, zůstaň tu. Ale to nejde. Musím to udělat já, protože... Jdeme? Důvěřuj jim. Půjdeme s vámi! Ne, zůstanete tady se mnou v bezpečí. Připravené, holky? Páni? Takhle vypadá svět úplně jinak. To, jsem tak mrňavá, že by se mnou šel na rande leda mravenec. Měj se, Bloom, brzy naschle. Půjdeme zpátky, co by dub? Kudy tam vletíme? Tudy. Jak víš, že je to ten správný vchod, klíčenko? Ty se vyznáš v technoblábolech, já zase v klíčových dírkách. Fíha, nikdy bych si nepomyslela, že je v magické dimenzi tolik klíčů. A každý má své dveře. Páni, viděli jsme toho už hodně, ale tohle... Už jsi našla ten náš klíč? Zatím ještě ne. Takhle mě polekat. Nedokážu si pomoct, pořád musím zkoušet nějaké nové šprýmy. Hele! Jsou ale nádherné? Ano. Ty jsi tomu dala šprýmko? Zachraň se, kdo můžeš! Potřeboval trochu doladit. To je katastrofa.
katastrofa. O ne, výbuch rozházel všechny klíče. Soustřed se, klíčenko, ten klíč musí někde být. Dokážu to. Ajajaj. Nic. Pokračuj. Ty to dokážeš. Nevzdávej to. Naděje umírá poslední, klíčenko. Uklidněte se, ten klíč trčí tamhle. Jubi! Jsem na tebe moc pyšná, klíčenko. Škoda, že jsem to neviděla, jsi jednička. Vítejte v Obsidiánu, kde byste rozhodně nechtěli trávit prázdniny. Je rozkošný. Teď vidím, že jsem si dostatečně nevážila ostatních pěkných míst. Nyní přestává legrace. Cítím, jak mi temná síla Obsidiánu odčerpává magickou energii. Ještě, že jsme nechali pixinky ve vesnici. Temné záření by je mohlo zabít. Tady je to ale neskutečně hnusné. Proč se to tady ti zlouni trochu neupraví a nedodají tomu barvu a styl? Hele, Bloom, něco mi říká, že jsme na místě. Ano, to bude ta černá brána. A to musí být zámek k našemu klíči. Dobrá, teď už není cesty zpět. Jestli někdo víte, jak dál, klidně to řekněte. Zemětřesení. Pozor! Koukejte, brána se otevírá. Teď už jen skrz ní projít. Na druhé straně najdeme odpovědi na naše otázky. Holky, chce některá z vás jít první? Fuj, to je teda hnus. Nemějte strach, je to teplé a trochu to šimrá. Oh. Připravte se! Je to past. Jděte dál, holky, zadržíme je. Do útoku! No. Rivene, ten klíč! Co? Rivene, ne! Co to děláš? Promiň, kamaráde. Tohle nám vysvětlíš. Dobrý pokus, Sky, ale jdeš pozdě. Ne! Nekonečných cest. Démoni kamení střeží sluj plnou vězňů. Tyhle rostliny, kde se tu vzaly? Necítím jejich životní sílu. Žijí vůbec? Příliš mnoho dat. Konflikty. Jsem přehlcena informacemi. Logika nefunguje. Praskne mi hlava. Moje ruce. Tak jo. Hlavně klid. Jen trošičku ztrácím barvu. Ztrácím se, ale jsem moc krásná. Nemůžu se jen tak vytratit. Ta... Tma je silnější než já. Oritel. Marion. Tohle je společenstvo světla v dřívějších dobách. To je ta past, kterou na mě černokněžky nalíčili. Vír temné energie postupně vtáhl do Obsidiánu tátu i mámu. Tak se o tom píš.
píše v knize osudu. Holky! Co se to stalo? Málem jsem se utopil. A na mě zaútočily neživé rostliny. A já? Zmizela ve tmě. Byl to hrozný pocit. Cestou za černokněžkami jsme se každá musela postavit tomu, co nás nejvíce děsí. Ale teď jsme tady. To znamená, že jsme překonali svůj strach. Podívejte, to musí být meč mistra Hagena. A ta socha má podobu mého otce Oritela. Ale proč tady je? To není žádná socha, ty hloupá! Co pak ho nepoznáváš? To je přece tvůj otec, jenže zkamenil! Cože? Ne, tati! Celé dlouhé roky jsme ho tady strašlivě mučili! Trpěl za kletbu, kterou jsme uvalili na Sparks. Tak pozdrav přece svůj lid poslední dcero Sparksu! Tajemství tvého ztraceného království je v tom, že není ztracené! Co pak je nepoznáváš, Bloom? Chtěla by si se prohlédnout zblízka? Společenstvo světla sice uvrhlo naše duše na toto temné místo, ale nám brzy přestalo vadit, že nemáme tělo, když si můžeme vypůjčit cíl. Tady nemáme žádnou moc. Nemám žádnou světelnou energii. Vaše síly se pomalu vytrácejí. Přehotinky. Pozor! Vylez za mě, fuň! Jsme moc slabé, nemůžeme dál. Holky, no tak co je to s vámi? Nedokážou vzdorovat temnotě tohoto místa, jen ty se zdáš i voní. Hoří v tobě stejný plamen, který dodává sílu meči krále Oritela. Rivene, vítej ve světě, kde není naděje pro ty, kteří se nesklánějí před mocí temnoty. Teď zabij tvé staré přátelé a seznámím tě s novými. Ne. Ne. Příliš dlouho jsme čekali v tomto vězení. Teď nastal čas se osvobodit. Pohled na otce Oritela, který je zde uvězněn spolu se zlem, proti kterému bojoval. Tvůj otec je poražen, ale jeho meč, nabitý mocí Sparksu, nedokážeme zničit, ani se ho dotknout. Zkoušeli jsme se zmocnit těla tvého otce, ale má příliš silnou vůli. Meč dokázal vzdorovat všem bojovníkům, které jsme sem nalákali z ostatních dimenzí. Někteří zemřeli dřív, než se ho vůbec dotkli. V tvých žilách koluje krev králů Sparksu. Jsi stělesněnou moci dračího ohně. Ty jediná máš sílu meč vzít a zničit. A pak bude konečně po všem. Necháme tě vrátit se do školy a zapomenout na tuhle noční můru. Ne! V tom meči pulzuje životní síla našeho rodu. Kdybych ho zničila, zničila bych sebe a vše, co závisí na síle Sparksu. Tak tě zkusíme přesvědčit jinak, princezno. Napadlo nás, jestli se ti nestýská po Mikeovi a Vanese. Jak pak se jim asi daří? Mike, Vanessa. Co od nich chcete? Od nich nechceme nic, Bloom, jen od tebe. Znič ten meč a my ušetříme jejich životy. Hned, co se vypořádá s těmi otravnými specialisty, vyšleme Mandragoru zabít tvé adoptivní rodiče. Tak co? Mandragora čeká jenom na náš rozkaz. Tak už se rozhodni, Bloom. Chceš zachránit otce, kterého si nikdy nepoznala, a zahubit milované adoptivní rodiče? Vychovali tě s takovou láskou. Ale ať už se rozhodneš, jak chceš, stejně dnes někdo zemře. Ha, myslíte, že se nechám tak snadno napálit? Přišla jsi snad o rozum, princezno! To je poprvé, co vidím Majka držet kočku, aniž by kýchal. Chudák táta má totiž silnou alergii na kočičí chlupy. A upřímně, nemyslím, že by se Mandragora zbavila specialistů tak lehce. Slona dračího ohně! Teď zaplatíš za své zločiny, Mandragoro. Přišel čas to tu pořádně odmyslet. Už se nemůžu dočkat. Muzo, jsi v pořádku? Ano, Rivene. Jsem Víla. Umím se ochránit. Co se s tebou stalo, má lásko?
Víš, byl jsem v moci Mandragory a nebylo lehké si vzpomenout na to, koho miluji a koho nenávidím. To ti věřím. A teď už víš, koho miluješ? To jsem věděl vždycky. Tebe. Rychle, musíme znovu otevřít černou bránu, aby se holky dostaly ven. Mandragoro, vrať se k nám. Ne, vy se postarejte o ten hmyz. Já jdu za Mandragorou. Dobrá, Sky, vyřídit ty potvory bude hračka. Tu máš! Co se tu děje? Dokonce i tvoje moc tady slávne, princezničko. Pozvedni Orytelův meč a znič jej! Dobře vím, že toho meče se může dotknout pouze pravý král s dobrými úmysly. V tom případě ten meč pozvednu za tebe. Sky, co tady děláš? Klidně si poslouš, je jenom tu. Ne, Sky, nedělej to! Ještě nejsi král, jsi jen princ! Ne! Nedělej to! Sky, ne! Sky! Ne! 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 Ne, lásko! Ne! Hlupák! Ten meč, Bloom, znič ho, vždyť zabil toho, kterého miluješ. Kamarádky, Sky, je to jak v tom snu. Na všechno jsem zůstala sama. Já tě nikdy neopustím. Daphne! Říkal se, že umřít lze jen jednou, ale v tvém případě uděláme výjimku. Síla Sparksu, který jste zničili, teď zničí vás. Jsi připravená, sestřičko? Do toho. Ne. Jdeš právě včas, Mandragora. Uškatím tě! Ne! Myslela jsi, že můžeš porazit síly ten not? Místo toho si sebe i všechny, které miluješ, odsoudila k záhubě! Ahoj. Rád tě zase vidím. Sky, ale vždyť si, jak to, že držíš meč krále Orytela a žiješ? Pouze král se může meče dotknout. A já král jsem. Když jsem dostudoval, otec se vzdal trůnu. Jsem nový král Heraklionu. Proč jsi mi to neřekl dřív? Snažil jsem se o to celou dobu, Bloom, ale vždycky si mě nějak odbyla. Proroctví tehdy nelhalo. Král bez koruny zachrání krále bez království. A vše, co bylo ztraceno, se znovu navrátí. Stejně jako vír temné energie zničil všechen život na Sparksu, tak ho vlna energie dobra zase obnoví. Marion, Marion. Oh. Byla to muka mít tě tak blízko a nemoci se tě dotknout. Vždy jsem ti byla na blízku a na blízku ti i navždy zůstanu. Matko, otče, Daphne, co se to s tebou stalo? To je na velice dlouhé povídání, maminko, ale hlavní je, že jste konečně volní.
A za to vděčíte tady Bloom. Bloom? Moje malá holčička. Slava znovuzrození z Parksu, může být něco lepšího? Vidím, že se už cítíš lépe. Ano, a doufám, že mě vyzveš k tanci. Jsi překrásná princezna. I když jsi vyrostla, pořád máš ty kouzelné dětské oči plné smíchu a radosti, na které nelze zapomenout. Maminko, nemáš tušení, jak dlouho jsem snila o téhle chvíli. A kdo ví, kolikrát jsme snili tenhle stejný sen. Dovolíš mi s naší dcerou také promluvit? Nebo si ji necháš celý večer pro sebe? Tati. Vyrostla si bez nás, má dcero. Chci však, abys věděla, že i když jsme při tobě nestáli na začátku tvého života, budeme při tobě stát po jeho zbytek. A těm, kteří se s láskou ujali naší úlohy, jsme hluboce zavázaní. Snad ti nevadí, že jsem je pozval, abych jim mohl poděkovat osobně. Majku, teď je z tebe opravdová princezna. I když pro nás jsi byla princezna vždycky, i bez téhle parády. A nyní, pokud dovolíte, uctíme pravidlo, které zde na Sparksu nelze porušit. Tím pravidlem je, že každou oslavu zahajuje král tancem se svou dcerou. Bloom, je tu ještě někdo, kdo jistě touží potom si s tebou zatančit? Můžu? Chci ti říct, že to, co jsi udělal, bylo od tebe odvážné. Odvážné by bylo porušit Heraklionské zákony a prozradit ti, že se stanu králem. Proto jsem musel několik měsíců strávit o samotě a podstoupit tvrdý výcvik. Tančení při měsíčku bych tvrdým výcvikem nenazývala. Utekl jste nám, vaše veličenstvo. Král Heraklionu. Asi bych ti měla začít říkat vaše veličenstvo a klanět se ti až k zemi. Ne, to já se budu klanět tobě. A děkovat ti za důvěru, přátelství a lásku. Bloom, tak už tancuj, jinak slavnost nezačne a já přijdu o příležitost předvést všem své nové šaty. Stelo, tak to bych si do smrti neodpustila. A tak v předaleké magické dimenzi našla Bloom nejen své rodiče, ale i víru v sebe sama a ve své blízké. Šla za tím, v co věřila a zvítězila. Zachránila své království, shledala se se svou rodinou a konečně se stala vílou ochránkyní. A nyní se začíná v knize osudu psát kapitola o novém společenstvu světla. O Vinx. Hloupé. Udělali přesně to, co jsme chtěli. Zničili obsidian a pustili nás na svobodu. Teď už jen stačí zmocnit se nějakých těl. Ty malé motýlice se chytili do naší sítě. A už brzy přijdou o svá nádherná vílí křídla. Promises have meaning once again, and broken dreams are drifting to an end. I feel it like my life has just begun. V českém znění Klára Jandová, Simona Stašová, Jan Vlasák, Lucie Vondráčková, Zuzana Kajnarová, Klára Šumanová,
Ivana Korolová, Klára Oltová, Michal Holán, Krištof Hádek, Vojtěch Dyk, Jiří Pancner, Jakub Chromeček, Jaroslava Brousková, Jiří Klem, Ludmila Molínová, Jitka Moučková, Eva Jiroušková, Inka Šecová, Eva Spoustová, Svatopluk Šuler, Jolana Smičková, Radana Hermanová, Radovan Vaculík a další. Překlad Vojtěch Kostiha. Zvuk Robert Slezák. Produkce Marek Hrazdil. Mix Dolby Pavel Dvořák. Dialogy a režie českého znění Ladislav K.J. Nová. České znění vyrobilo studio Virtuál v roce 2008. I'm waking for the first time, waking for the first time, waking for the very first time to a dream. I'm getting a feeling that I wanna explore, my heart to the ceiling and my feet off the floor. You let in all the magic. Mm-hmm. And it's even better than before. You open. Yeah.